Invelt Rally Pačejov bude v neděli a pondělí 27. a 28. září třetím podnikem Peugeot Rally Cupu Česká republika 2020. Přihlášeno je 7 posádek, včetně kompletní špičky poháru. Průběžné vedení budou hájit Dominik Stříteský a Ondřej Krajča, kteří vítězstvím na předchozím Valmes Rally přeskočili Dominika Brože s Janem Bezemkem. Třetí místo patří Jiřímu Pohlídelovi a Janu Kubalovi, na čtvrtou pozici klesli Lukáš Krupička s Janem Ryšánkem. Z páté příčky by se jistě rádi výše posunuli David Soldát a Jan Vincik. Jan Ludvíček s Janou Slukovou si při Rally Bohemia udělali menší výlet mimo trať. Valašskou rally vynechali a do poháru se vrátí na Pačejově. Ještě větší návrat hlásí Jan Kornheffer s Michalem Trinerem, které jsme v Peugeot Rally Cupu vídali v loňské sezóně. Rally Pačejov se poprvé uskuteční coby dvoudenní závod a v Peugeot Rally Cupu to po přesunu ze sprintů bude jeho premiéra.